A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Jana Bobošíková. Jana Bobošíková, jedna z kandidátek na prezidentku republiky. My se leta známe, jsme takový oblíbený názorový odpůrci, ale proč bychom se občas neutkali taky? Protože já jsem velký vyznavač toho, že i lidi jiných názorů mají právo, jak si je veřejnosti předvést. Ale na druhou stranu, jako kandidátka na prezidentku, si myslím, že jste pro lidi zajímavá, co si myslíte nebo co si představujete. Co si o tom myslíte vy? Že mám také ráda názorovou různost a děkuji vám za pozvání do vašeho velmi sledovaného pořadu. Já vám taky děkuji. Já chtěl jsem se zeptat, víte, já o vás tak přemýšlím jen tak osobně si jenom, jo. A třeba doma, kdo u vás doma rozhoduje? To je taková jenom řečnická otázka, ale kdo u vás doma rozhoduje? Manžel. Manžel. Ano, my jsme veskrze patriarchální model rodiny. Pak já jsem ho trošku poznal, nevypadal tak jako. Možná zdání klame, ale opravdu rozhoduje manžel. Opravdu rozhoduje. Ano. Aby se teď taková jako sevřená malinko, ale vy se doufám rozpoutáte. To záleží i na vás. Jo? No jasně. Já mám takový pocit, tak vy byste chtěla něco trošku řídit, ne? No tak proč ne? Proč ne? Tak je divný, že ne domácnost. Tak já neříkám, že manžel řídí domácnost. No, říkala jste, že jste patriarchální. Já jsem říkal, vy jste se mě ptal, kdo u nás doma rozhoduje. Ano. A to je zcela něco jiného, než řídit domácnost. A takhle, on si rozhodne, ale vy to řídíte. Manžel udá základní směr a já ho potom realizuji drobnými kroky. Prosím, takhle pěkně to máte? Přesně tak. Čili, jako s dovolením, kdyby vám udal směr, i případně pro vás těžko snesitelný, vy byste ho stejně realizovala drobnými kroky. Pokud by to bylo v naší domácnosti, tak proč ne? Jo. No tak dobře, když myslíte. Já bych teda teď šel k těm otázkám. Ještě jsem se chtěl zeptat, vy už jste kandidovala jednou, že jo? Ano. To bylo 2008? Ano. To bylo v rámci té bitky Klaus Schwainar? Ano. A vás nominovali komunisti tenkrát? A ona to byla jenom taková hra, ne? Já nevím, nakolik to byla hra. Já jsem to jako hru nebrala, já jsem to brala jako příležitost prosazovat dál své názory. No, jste se vzdala té funkce potom, nebo té kandidatury? Ano, těsně před volbou, když už bylo jasné, že ta volba bude veřejná. Aha, tak dobře, tak půjdeme tady na to. Jako případně vrchní velitel ozbrojených sil jste připravena vydat rozkaz vojenské obraně země. Uveďte příklad, z jakých okolností by se tak například rozhodla. My jsme si tady už vysvětlovali, že prezident to sice nemůže, ale může mít na druhou stranu vliv nebo chtít případně něco takového. Tak můžete to udělat v kontrasignaci s premiérem, no. Takže bych to udělala. U vás bych se to ani neobával, že byste to neudělala. Naopak možná bych se obával, abyste to neudělala unáhleně. Říkám v kontrasignaci s premiérem, takže pokud byste důvěřoval premiérovi, tak by takové nebezpečí nehrozilo. Teďko, řekněte tři jména lidí, které byste navrhla do Rady České národní banky a dosud tam nejsou. Máte-li taková jména? Samozřejmě. Markéta Šichtařová, Aleš Michl, Vlastimil Tlustý, možná bychom našli další jména, Vladimír Pikora. Těch jmen je celá řada. Dobře. Tady velká část kandidátů nechce žádná jména říkat, takže... Ale já jenom bych chtěla říct, abych nepoškozovala ty lidi. Nikdy jsem s nimi o tom nemluvila, no, jenom čtu jejich články, sleduji jejich práci vaše, a vážím si jí. Vaše gusto, ano. Jmenujte tři soudce, které byste ráda navrhla do ústavního soudu a zatím tam nejsou. Vladimír Pavlíček byl odmítnutý senátem a myslím si, že to je velká škoda. Dále je to například pan Sváček, kterého také odmítl senát. No a dále je to Aleš Pejchal, který nebyl dost dobrý našemu senátu, ale nyní nás zastupuje u Evropského soudního dvora ve Štrasburku a vede si tam velmi zdatně. Dobře, já tohle to zásadně nekomentuju, protože se v tom vůbec nevyznám. Co jsou pro vás základní argumenty pro případné udělení milosti? Jednak jsou to velmi vážné humanitární důvody, typu, že třeba jde o jediného žijícího potomka někoho, kdo umírá, kdo je na konci svého života a potřebuje pomoc. No a pak jsou to také chyby,
soudní soustavy. Já vím, že prezident není o toho, aby je napravoval, ale já sama jsem se ve své politické praxi setkala kolikrát s tak šílenými rozsudky, že si myslím, že by ta milost a její patřičné zdůvodnění a její projednání s některými nezávislými profesními organizacemi mohla vést i k určité nápravě současného justičního systému. Dobře. Definovala byste se politicky vlevo nebo vpravo? Co je nejzásadnější argument této orientace? Nejzásadnějším argumentem je, jak si tuto orientaci vytýčíme. Pokud budeme považovat za pravici to, co vidíme nyní v České republice, neboli máme zde strany, které si říkají pravicové a přitom zvyšují daně, zvyšují moc státu. Ano, já jsem už taky dezorientován. A víte, co mě, promiňte, že vám do toho skáču. Teď mě úplně udělal Boris Šťastný, jeden z myslitelů ODS, který řekl, že ten, kdo o sobě říká, že je středovej, tak je skrytej levičák. To znamená, že střed je vlevo, abyste to věděla. Já, když dovolíte, já budu pokračovat v té odpovědi, protože využiji vašeho pořadu, abych to mohla říci. Já sama sebe chápu jako člověka, který chce malý, ale silný stát, který chce zastávat národní zájmy, který chce nízké daně a který chce mezigenerační svornost a solidaritu. No nebe na zemi, tudíž, to ale chce ne, každý. Ne, nechci nebe na zemi, to není to možné. Nebe na zemi. Takže silný, malý, národní mohu stát. Mohu vám odpovědět na tu otázku? Odpověděla. Neodpověděla, vy jste to je tak dlouhý. Zda se cítím vpravo nebo vlevo, takže když no, dobře, dovolíte, tak byste měla já jsem takovou předznělku. Ano, a pokud toto vezmu jako atributy skutečného pravicového smýšlení, a já tomu tak rozumím, tak potom jsem vpravo. Aha, čili vy vycházíte z toho, že než si musíme definovat, kde je vlevo, kde je vpravo. V naší politické realitě ano, protože my žijeme v situaci, kdy pravice tady zvyšuje daně a levice volá po jejich snížení. Já vím, ale celý svět má jasno, když už teda rozděluje levá, pravá, tak celý svět ví, kde to zhruba je. Tak proč bychom si to definovali? Já jsem to udělala v rámci současné jako místní reality, ano. Dobře. Kterého z ostatních kandidátů byste volila vy, kdybyste nekandidovala? Vladimíra Dlouhého, přečetla jsem si jeho program a myslím si, že má podle mého názoru rozumné názory jak na ekonomiku, tak třeba na Evropskou unii. A kterého z ostatních kandidátů považujete za nejméně vhodného? No jednoznačně pana Fischera, protože zatím nikdy nikam nekandidoval, snad kromě KSČ a neprošel žádnými volbami. Jaká jsou vaše kritéria při financování kampaně z hlediska dárců? Jestli jak si lpíte na tom, aby ty dárci byli, řekl bych, po všech stránkách z hlediska takový důkladný etiky čistí, anebo jestli se soustředíte především na to, abyste měla dostatek těch prostředků? Já se soustředuji na to, že případným dárcům vysvětluji, že ode mě nemohou naprosto nic očekávat ve smyslu zneužití případné prezidentské funkce, tudíž žádné velké sponzory nemám. Řekněte sama, tak ty peníze se vybírají na ty billboardy a teď to jako je úplná blbost, ty billboardy. No, podle mého názoru, neřekla bych blbost, řekla bych zbytečnost. Jo, vy už jako musíte mluvit slušně. Teď. Tak já se celý život snažím mluvit slušně. No, já ne. Proto nekandiduju. No. Ne, ale tak mně to přijde, že to je debilní, ty billboardy, ne. Podívejte. Nevím, zda billboard jako takový je debilní nástroj reklamy, ale určitě v prezidentské kampani, kde vesměs ti lidé, kteří kandidují, tak jsou vesměs veřejně známí. No. A i média jim dávají prostor k tomu, aby prezentovali své názory, tak si myslím, že je to zbytečné. A co myslíte o těch médiích? Dávají ten prostor regulérně? Jsem velmi mile překvapená. V rámci prezidentské kampaně si myslím, že ano. Že ano, že ano. Se snaží. Ano. Ale víte, já si myslím, že to, že vidíte někoho pořád z auta nebo tak, že naopak vám leze na nervy po chvíli. No tak jak komu? Někoho to třeba vzrušuje, někomu se to může líbit. Jako, že by třeba viděl Zemana, vzrušilo by mě to. já nevím. To bych musel být hodně nemocný. Ale já připouštím, že lidé mohou Miloš. Mít při pohledu na billboardy různé emoce, že jo? Tak někoho to já štve. Já vím, ale s dovolením je trošku rozdíl, jestli to bude na krém, na nějaký, jak si bych řekl, pěkný postavě, tak si člověk může zamyslet i nad životem a nemyslet na kosmetiku.
Ale když vidí tyhle ty chudáky tam, tak to jako opravdu... No, tak to cítíte vy, ale tak třeba ti politici se snaží někom vzbudit naději. Slibují férovost. Těmi hesly, která tam píší, se snaží zbuzovat naději, snaží se zbudit nějakou emoci. A nevyučujeme. Já se jako přiznám, já měl taky jednou billboardy a já jsem si nejdřív myslel, že to je nějaký můj syn, když jsem to viděl. A to jste oni souhlasil tak s takovým billboardem? Nesouhlasil, oni mě tak vyretušovali, že já jsem žasnul nad tím, když jsem pak poznal, že jsem to já. A ty politici to proti tomu, jak vypadají, jo. No, tak to je pohádka, že jo. Pak přijde stará taška, hele. To záleží na tom, co kdo se sebou nechá udělat. No, že jim to ještě ubližuje, si myslím. No, tak se nemají nechat tak vyretušovat. Já, když jsme jezdili po republice s Bobobusem, tak na něm jsem nějakou velikánskou svou fotografii. Počkejte, vy jste měla Bobobus, jo? Představte si. Taky ale divný, ne? Proč? No, Bobobus jako je divný. A proč je Bobobus divný? No, je to divný, ne? Mně to nepřijde divný. Vám to přijde jako zvukomalebný Bobobus? Mně to přijde jako pracovní název, který se postupně vžil. Bobobus jako pracovní název? Ano. To přijde spíš, pane doktore, udělal se mi Bobobus. No a ještě... Promiňte, to nesouvisí samozřejmě jenom s kandidaturou, a taky tady nejste jenom proto. Třeba pohádáte se někdy s panem manželem? No samozřejmě. Samozřejmě, no, jistě. To mě těší. Itálie. Itálie, ano. Jo. A co třeba jako je takový důvod, jako, že se to malinko zvrhne? Jako co může být rozpuškou? No, rozpuškou, třeba rozdílné názory na řízení firmy. Tam už ten patriarchát moc neberu. No, ale tu firmu zakládal on, ne? No, jistě. No. Čili on ji založil a občas je rozbuška, jo? No, samozřejmě. A co třeba on udělá, že vás to jako rozbouchne? No, tak namátkou. No. To se mi moc nechce, jako. No, takovou drobnost, no, a nemyslím jít do těch vele průšvihů, ale... Takový ty čochnírny, no. No tak třeba, že dá někomu volno a neřekne mi to. On dá někomu volno a vám to neřekne? No prostě troufalo a to zešílel nebo co? Jako v práci, v podniku? Ano, to jenom zapomněl, že je 25 let ženat. Jste žárlivá? Ne. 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 A tež. Proč ne? No, protože si myslím, že stejně, co se má stát, co se stane a že... K lásce nepřinutíte ani prosbou, ani hrozbou. K lásce? No. To nevím, jestli jsem úplně myslel na lásku. A na co jste myslel? Na co jste myslel? No, on je majitel, ne? No a? Firmy, šéf. No. No, takže jsou mladý zaměstnankyně, ne? No, a pěkný. A pěkný? No. Je to někdy cesta? K čemu? No ke všemu. Že asi máme úplně rozdílné pohledy na život, ale já znovu říkám, k lásce nepřinutíte ani prosbou, ani hrozbou. Ani prosbou, ani hrozbou, no. Ale to spadne z nebe najednou. Láska? No. Jo. Najednou řeknete Maru. No. A vy jste říkala, že on rozhodne směr a vy ho realizujete drobnými krůčky, abyste mohli drobnými krůčky z domova. Nemám ten pocit. Nemáte obavu? No, obavu znovu říkám, jako to nelze predikovat dopředu, ale užírat predikovat, se... Predikovat, předpovídat. Ano, předpovídat, ale užírat se žárlivostí, to jako nemám v povaze. A vůbec se, že a on žárlí? No. Jako tygr, co? No. Jestli jako tygr, ale trochu žárlí. Dost žárlí, jo. No. A co nejvíc ho tak jako rozpumpuje, nebo? No tak co asi rozpumpuje žárlivého manžela, jiný chlapy, ne? Jiný chlapi, no takhle záleží, jak daleko jako jiný chlapi, že jo, jestli, když se s někým jenom bavíte, anebo přijde domů a vy tam tančíte, no tak to může být něco, může být rozdíl. Situaci B jsme ještě nezažili. Jana Bobošíková!